Jestli byste třeba chtěl říct, jak jste se s paní Miladou seznámil? Dozvěděl jsem se o ní zhruba v druhé polovině 70. let. Babička prostě se znala s její matkou, s Natálií Šmitovou, naší dnes už nejvýznamnější naivní malířkou, a navštěvovala ji ve Srubu u Domanického rybníku. Dá se říct, to bylo první takové jako setkání, kdy jsem se od babičky dozvěděl o tom, že paní Natálie má dceru, která je prostě velice nešťastná, velice smutná, maluje. Dá se říct, od té doby jsem se začal o tuto osobu zajímat. Vy jste vlastně její dílo zachránil, je to tak? Dá se to tak říct, protože kromě Milady rodina k tomu jejímu dílu neměla vřelý vztah. Považovala Miladu napůl za blázna, za schizofrenika, za osobu nemocnou. Nevěřili ani tomu, že prostě její dílo se prosadí tak, jak se prosadilo. A přesto se to podařilo. Podařilo, ale byla to dlouhá cesta. Myslím si, že Milada si vždycky přála, že to dílo by mělo jako vidět prostě co nejvíce lidí, jo? Mělo by prostě být pro lidi, a já se snažím prostě tomuhle být nakloněn. Jo? Jak se vám líbí instalace a výstava sama o sobě? No, instalace se mně líbí, je profesionálně zvládnutá a jsem spokojen s tím, že to dílo může být u nás na Vysočině prezentované jako druhá výstava. Tato galerie je velmi krásná, vypadá to jinak než ve Zlíně, díla získávají na síle. Jak jste našla paní Miladu? Paní Miladu Šmitovou jsem našla, protože mě oslovil ve Zlíně pan Karlíček, sběratel, tam jsem přistala Václava Chada. A oni se znali, že jo, možná, že byli teda zřejmě i milenci, ne, tedy, jako, že asi byla přelétavá. A takže tahle souvislost tady je přes ten Zlín. A jak se vám výstava líbí? Jak jste spokojená? Já jsem spokojená. S prostorem? Je to tedy redukovanější, než to bylo v tom Zlíně, že tady je jedno místa, ale zase na druhou stranu je to koncentrovanější, takže to tomu asi prospělo. Já jsem ráda, že jsme sem dali ty texty, jo? Protože ona to byla nejenom malířka, ale psala i povídky. Takže tady jsou úryvky, i v katalogu jsou úryvky z těch textů a jsou i na výstavě, že to je součást jejího díla. Tak jenom jsem se chtěla zeptat na vaše vzpomínky na paní Miladu. Tak já si vybavuji jako takovou malou babičku s bílejma vlasama, jak sedí u stolečku, sama, chce černou fixu a čtvrtku a chce si malovat. A nemluví, a vlastně buď to si téma přinesla sama, anebo si poslechla, jaký téma se bude dneska kreslit. Podle toho se nějak vyjádřila a vlastně jenom tak po očku se dívala po lidech kolem, ale spíš měla oči zabořený do svého výkresu, a bylo to strašně fajn, protože tam vydržela s náma jako nejstarší účastnice. Lidi obdivovali, jak krásně maluje. Občas měla takový ten zážitek, že si vzpomněla na nějaký příběh, vzpomínku, že si to spojila s tou kresbou. Jo. A co mě překvapuje, tak jsme vůbec netušili asi, že takhle velký obrazy jsou někde v její minulosti, protože jsem si vždycky pamatoval jenom to, že to byly kresby fixou na A5, na A4. Většinou mi připadaly, že třeba jí to i unavilo za hodinu a půl a vlastně zdálo se mi třeba, že ty kresby jsou nedokončený, ale když se díváme na ty kresby ze 40. let nebo z 60. let, tak vlastně tam vidím to pojítko, že to byl její styl, figurální kresba, obličeje, portréty lidí kolem ní. A vlastně takový to ticho. A nechtěla se nikdy chlubit a nechtěla, aby jsme to nějak vyzdvihovali. Taková byla strašně tichá, skromná osoba. Jako jsme udivení určitě, co tady vidíme, protože jsme netušili. Ne, to pan Karlíček vlastně byl ten první člověk, který nám řekl, že něco existuje v minulosti, o čem my jsme neměli vůbec páru. A když se řeklo její jméno, takže my ji známe pod jménem Čermáková, takže jsme překvapeni. Její poslední tvorba byla právě figurální, byly tam ty portréty, všechno jakoby černobílé, občas barevná fixa. Vůbec jiný materiál vlastně nepotřebovala, jenom ty tvrdé fixy, protože se jí to dobře drželo v ruce. Říkám si, že vlastně ten výraz v těch tvářích je tam hodně podobný, a jak říkala kurátorka výstavy, tak vlastně ona tvořila, jakoby, že to bylo zacyklený, proto je to zajímavé, že se to vlastně tam furt nějak opakuje v té tvorbě. A ještě bych možná řekl, že tam vidíme třeba i tady v těch postavách,
trošku mi to Miládu připomíná, že to je takový sedící postava, ticho, čekání a osamocení. A že takhle nejspíš byla i ona, ať už jako když seděla v ateliéru, anebo když seděla v té své chaloupce toho rybníka a čekala a byla tam sama. Jo, že mi to hodně připomíná tu tvorbu, jako kdyby to nějak se v tom životě furt kolem ní ten klid, ticho, samota, čekání, nějak jako, že to je její téma životní. Jak se vám výstava líbí? Tak byl jsem milé překvapen kvalitou výstavních exponátů, dokonalou kresbou a přiznám se, že paní malířku jsem neznal, ale o to víc mě potěšila tato výstava a o to víc se rád sem přijdu podívat znova, abych se seznámil v klidu a v míru se všemi pracemi, které vytvořila. Tak mě překvapilo, že se ještě dneska může objevit autorka, která tedy podle kunsthistoriků je významná nadregionálně a jako podotýkám, že jsem laik, tak každopádně, jak už jsem tady říkal, tak prostě si to člověk zapamatuje, protože ten styl kresby a ten výraz vlastně těch obrazů je tak silný, že si to prostě člověk zapamatuje. Mně se vlastně z toho nejvíc líbily asi takový ty, bych řekl, krajiny, ty nádraží, ty budovy a ty krajiny, protože já to mám radši než třeba obrazy, kde jsou jenom portréty, jo, ale to je jenom takový můj osobní, to nijak nesouvisí s kvalitou těch děl, ale tím, že já prostě mám rád, když je to tak jako takový široký ten, když tam ten pohled a tohle to tam opravdu taková ta tíživá atmosféra, co ve těch nádraží, to se mi teda líbilo, to mě zasáhlo, no, to, takže to si fakt budu pamatovat, no. A jako zase člověk, já jsem strašně rád, že se tady taková autorka našla, že tady na Vysočině, zvláště na Vysočině se podařilo odborníkům a znalcům vykutat takovou osobitou autorku, neznámou. Je nádherná, krásná, jo, opravdu. Výborný figury, jako nenucený, takový lehký, na to, že vlastně strávila na akádě jenom pár let a pak vlastně studovala jako samouk, tak krásné věci. Je to, cítit tam ta doba, jakože je to vlastně, že je to ovlivněný třeba tou stylizací těch 70. let a tak, ale je to hrozně takový niterný, to moc pěkný. Příjemný a nejkrásnější jsou fakt ty portréty, jak je každý úplně jiný a přitom jako mají nádherný výraz na světle, světlo krásně pracuje s tím světlem tam, s minimem jako materiálu nebo forem. Jako. Jak se vám líbila výstava? No, tak líbila se mi. Velice taková zvláštní, originální. Máte tady nějaké oblíbené dílo? Vzalo vás něco za srdce vyloženě? Ta paní s tou malou holčičkou, ty hodiny, to okno. Prostě jak jsem sem vešel, tak mě to padlo do oka. No. Ta atmosféra toho obrazu. Oni mají takovou podobnou tématiku, jo, tu ponorost a ty portréty, ale tenhle mě nějak upoutal. No. Mě autorka úplně uchvátila, já jsem z toho docela překvapená. Nejvíc se mi asi líbí ten obraz akt u rybníka. No, je tam všechno ty kontrasty tak úžasný, že ten obraz úplně svítí, nebo ten měsíc tam svítí, jak osvětluje. Tak to je favorit. A druhý je tamhle ten, kameny a skály. No, ten mně přijde taky barevně úplně úžasně vyvedený. I ta narušená struktura, jak tam je. Jsem jako jenom like, ale tohle se mi líbí, no.